Takže čus, takže dobrý den, panové, zdravím vás, ty vole, musím si posunout drát, tady zase mi vadí pod nohou, no, nic, každopádně vás zdravím u dalšího partu 6. Mám pocit, na hru GTA Vice City Let's Play a my jdeme zase pokračovat Dčkem, samozřejmě, že jo, nebudem to, jak jsem říkal, přeskakovat a jedem na Dčko. Teďka jsem, ty vole, nahrával a policajt nic, úplně, chápeš, cajk, jebat. Každopádně teďka jsem nahrával zase ty vole Barbie, 8 minut to má ten part, ale i tak stačilo mi, říkám, musím si dát pauzičku trošičku a dát si aspoň Vice City nebo Postal nebo něco prostě normálního, takže teďka mám čas celkem, takže nahraju nějaké ty partíky zase Vice City, počkej, dečko, já zase jdu jak chuj, já vždycky, tady ne, počkej, tu dma, já to vždycky tak nějak tady struhnu, počkej, kudma. Ty vole, kde jsem to zase zajel? Musím tam, já jsem debil. Nebo ne? Ne, tu má, dobře jedu, já jsem chuj. Není nic, já jsem musel zase do toho, co to je tam jeden naboj, musím se podívat, ty vole, udělat inventuru na těch zbraní, protože, wow. Protože, bacha, ty vole, protože, nevím jak, minule se střílelo, ne, nebo předminule vlastně se střílelo strašně, pak byla to loď, to vím, ta misa. Já jsem to dlouho nehrál zase, jo, takže si přesně tady musím zase na to navyknout všechno. A nevím, kolika to misi už teďka děláme, já myslím, že tak třetí u něho budeme dělat, ne? No tak nějak. Takže pomaličku Dčko bychom měli dodělat a pak asi se... Já už se pak naseru a půjdem na to Ačko, fakt asi... asi půjdem na Ačko, doděláme tu misi prostě, já nevím, říkám to s tím vrtulníkem, nebudu tu fotu opakovat, ale už to půjdeme udělat. Já to chci mít za sebou a bude to pohoda, tak pojď, jdem, dáme tam. Jak tam tu sniperku, já nevím, abych se tam zase ztratil, abych si pro ní šel, ale bych se zase ztratil, takže nechci zdržovat. Dodávka, poptávka. Jack, ta byla lupiště. Čím se zazbije, debil? Takový rekorder, ty vole. Tak se to opravuje, ty jsi taky pan opravář nějaký, že? Tady. To je chuj, vole. No man. Tak se opravuje ve Vice City, vole. To je debil. Now Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sails his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Ty vole, zavod. Then you bring the cargo here. Asi. Okay. Chill out, vole. No tak to je mazec, takže asi závod nějaký bude. Dík nejrychlému člunu umula. Uhuhu, ty vole, tak na to vůbec nejsem připravený. Pozor, Juaní to zove. Uhnite. No tak jestli bude závod. No nic, já jsem vám zase chtěl říct plno věcí, ty vole, a úplně jsem to... Ne, copyrighty. No i když vlastně, ono, že to je no. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now you can feed me all this lonely tough guy crap, but I know one day I'm gonna save your ass, and you're probably gonna want to kiss me. No, to si píš teda. To byla ironie pro některé, kdyby náhodou. Tak počkej, budu řídit nebo co budu dělat? Dostan se jak těch dřív než ostatní čluny. Jeď, vole. Tak jedem. A to bude fail, protože... To bude fail, protože já nevím cestu, neznám to, jedu to poprvé. A nebude tady něco po nás střílet a já tak? Ježiš, já to budu dělat tisíckrát tu misi. Ne, ty vole, no když, nevadí, když se, oh! Tak se to dělá, uměte, pánové. Toto je přesně ta mise, kterou jsem si v minulém partu, jsem na ní přímo si vzpomněl. V těch kanálech, tak no, no to nejsou kanály, že jo, ale prostě mi to tak připadá. Tady byl někde určitě, já si pamatuju, že tady jsem někde pak blbě zajel nebo něco, ty vole, a bacha, loď! Ty vole, musíme být první. Kde mám napsané, kolika ty jsem? Vůbec nevím. Zase gejové jedem, vole, růžovém. Moment. A jak mám k tomu, mám prostě jenom k tomu přijet? Dobré. Hej, proč tak stresuju? Wow. Ty vole. Dobře jsem ho sejmul do té hlavy. Nech to ať bouchají, takže já budu do nich střílet. Proč máme růžovou? Minule byla červená, nebo co? Kde jsou? Proč nejsou zase na mapě? To budou i vrtulníky, ne? A tak. Kam jedem? Zpátky asi, že? Jeď, ty chuju! Jeď, nebo tě ustřelím, vole! Všechno, co máš u sebe teď.
Hej, to se mi nelíbí, takové podezřelé ticho celkem, ne? Ne, ne, to jsou policajti? Mám po nich šít? Asi jo, že? Na tom molu jsou pistolníci, nevidím! Jo, už je vidím. Bouchněte! Hej, může mi někdo říct, proč zrovna přebíjí? Stav člunu, ne! Nemůžu namířit, dobré. Spadněte, most! Onem! Ty vole, kolik toho vydrží? No a už spadni! Tady další chujové. Hej, ten stav člunu se mi nelíbí. Ty vole, přijď k ním blíž, kamo. To už musíš bouchnout. No, tak to bude, dobré, má po hlavě, kamo, už nemá hlavu. Jeď, ty vole, ty jedeš pomalu, máš nejrychlejší loď na světě, vole, a jedeš jak s tím jak posraný. Já se s tebe poseru. Cajk. Hej, ale stav člunu. Ne, dobré. Misa hotová. Dobré, zbytečně jsem stresoval. Teda pokud nebude ještě nějaký... Lance Vance Dance. Tak mu budu teď říkat, Mr. Dance. Dobré, takže máme hotovou misu, já si to jedu uložit. Jo, to jsem vám chtěl říct. Tepláková souprava byla doručena. Tepláková souprava. Počkej, do Jackspot v downtownu. A tam se mi nechce takový kus. A navíc já nevím, jestli tu teplovou soupravu chci, mi se moc nelíbí teda jakože. Vím kterou myslí. No nic, já teďka jdu teda to, jdu savenout, potom se přihlásím a řeknu vám jednu důležitou věc, takže čus! Dobré, jsme tady, zase samozřejmě zvoní telefon, takže jedeme zvedat telefon. Yo, Tom, it's Lance. Yeah. Hey, a... Nice to hear from you, Lance. Come on, man, be cool. Tam ten vlastně, že ten nek... Co to prodáváte, vole, tady? We're going to have to do it, cause otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far Deadlands. Now. So thanks for the call. Speak to you later. Ježíš, co to? Jsi zůstral ty chuju? Kamo, to on mi jenom tak zavolal prostě. No nic, každopádně Dčko máme hotové. A počkej, to jsem chtěl už tady překladat. Tak. Dčko máme hotové, takže vrhnem se, ty vole. No nic, jdeme asi na Ačko. Protože ta první mise by s tím vrtulníkem být neměla teoreticky, co jsem si, tak co si zaprvé pamatuju, co jste mi psali a tak dále. Kýte, tebe zatím nechcu. Jo, takže... Dáme Ačko, no. To Cčko, tyva, nevím, co tam je za misi, jinak říkal jsem si, že je to... Jo, počkej, to jsem vám chtěl říct, tu důležitou věc. Já nevím právě fakt jako, že si nejsem jistý 100%, jak je to tady s těma nakupováním těch domů a tak, že jo. Ale jsou tady prostě i nějaké domečky, které si můžeme už teďka, myslím, že, nejsem si jistý, jo, nechci kecat, když tam mi to napište, ale myslím, že už teďka si můžeme koupit nějaké nové save housey, jo. Já vám teďka hodím, schválně teďka zastavím a hodím vám tady mapu a všechny, pokud na to nezapomenu, ale měl byste teďka vidět mapu zrovna, kde jsou všechny nemovitosti, jo, a máte, jsou tam i ceny, myslím, nebo tak, to nevím ještě. Našel jsem to na GTA Vice City, nebo GTA.cz a jo, jsou tam prostě i nějaké baraky, které by se daly teoreticky koupit, takže já nevím, jestli napište mi první nejdřív, jestli to vůbec jde koupit teďka už, protože prachy na to máme, tam byly některé, myslím, i za nějakých 80 tisíc a tak, jo, takže některé už bychom si mohli teoreticky koupit, ale nevím, jestli to je odemčené. A když tak v příštím partu, já teďka nahru jenom jeden, a když tak v příštím partu, je monstrach, ty vlast toho. A v příštím partu... Čtyřka železo, dobré, takže to je golf. To je pohoda ještě. Jo, to bude ten kovboj, no. Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No thanks. A clean figure. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son? Oh yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some. To je hodně dobrá mise tady toto. You look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat. Jo, vlastně jo, jak to musím. Here now, I got you a membership. Jo, vlastně jo, já musím nějak to udělat jinak. Tam se nedá dostat. This guy's my new friend. Dívej se, nějak oblečení na golf. Tam se nedá dostat. Jděte do prdele.
Tam se nedá dostat totiž ze zbraněma, že jo, tam je ta, to pípatko, tak nevím, jak se toho říká, vždycky na letišti, jak to máte, tak vás to nepustí se zbraněma, že jo. Počkej, co je tady za ten, jsem nikdy nebyl, nebo teď to nebyl, to je jenom taková objížďka. No nic. Takže my musíme ho sejmout tím, tou golfovou holí, no, někomu ji zeberem a asi, nevím, no, nějak to podřešíme. Bez tak nějak vyfailuju, zase udělám to nějak úplně, jak se to dělat nemá, ale snad to, ježišmarja. Tak to bylo těsné. No dobré, vypadám jak Scott, vole. To bylo na mě? Kerry z vás to řekl? Kerry z... Hej, počkej, já si zkusím něco, co jsem dlouho nedělal, a to je, ten policajt honí tady toho typka, že jo? On je nějaký zloděj, takže zkusím, jo! Dobrý člověk, 50. Cajkus jak svině, hej, to jsem na to úplně zapomněl, že to tu jde. Ne, prostě zloděj, ne, a policajt ho honil. Dobrý člověk, pade jsme dostali, Páďo. No nic, jedeme teda do toho golfového toho. Golfového golfu. A jdeme to pořešit, jo, to je tady už hned kousek, nevadí. A ty zbraně myslím nestratím, oni mi zůstanou tady před branou, že jo, nebo tak nějak. Počkej, já udělám inventuru, jak jsem říkal. Jedna, 140. Jo, jak jsem odcházel, teďka jak jsem udělal ten střih, tak jsem si našel tu sniperku, tak jsem si vzal jednu. Tak jak to tu je? Cíl je na draze a těší se z golfu, zajistí, aby byl je poslední. Ježi, máš tam jako ochranku, ale ty by neměly být problém, protože... No, teďka projdu, ale doufám, že mi to nezmizí. Ty zbraně. Počkej, mě to nechalo motorovku, to si děláš prdel. Takže mě nepustí se zbraněma, všechno kovové vole musím nechat tam. A víš co. Ale pilu mi nechají, ne? Nic, berem tady vozítko. Pokaždé, když nasadí do hůl, automaticky dostane go for hůl. Za předpokladu, že máš prázdnou pozici, a já prázdnou pozici nemám. Aha, no nic, tak ho... No to je škoda, no, já jsem to chtěl udělat stylově. Bohužel nesejmeme golfovou holi, ale asi ho pořežem trošičku. Masakr motorovou pilu, uděláme. Texasky. Jo, tam je ten. On začne zdrhat totiž. To si pamatuju, on začne někde zdrhat, ty vole. To je špatné. Hej, já vím, co udělám. Já jsem to myslím udělal i minule, nebo kdysi jsem to tak dělal, že... Já doufám, že mě teďka neuvidí. Já myslím, že mě uvidí až to, ale... Všechny ty autička, oni se dají zničit, buď, anebo je odvez někam úplně pryč, aby on do nich nenastoupil. A to tak, bacha, hlavně nespadni. A já všechny odvezu pryč, jedno si tu nechám, doufám, že zrovna nenastoupí do toho mojeho. to by byl těžký fail, no. Tak nic, počkej. Já to možná dělám kravinu, ale já si pamatuju, že něco takového jsem dělal, že jsem tak nějak na to vyzral. No by to asi lehce šlo nějak tam naběhnout, ale já nechci failovat. A stoupilo se blbě běhá, chápeš? To jsou komba, to je mazec, ty vole. To tak bez tak takhle nikdo GTAčko nehraje, jenom vole Brian. To je v prdeli. Ještě dvě, ale on začne zdrhat už teď, že jo? Ne, ještě ne. On se tam ještě hraje, chuj. Nevím, kam tam ty myčky střílí. Pedemence. Kedy. Ono to šlo nějak, že jo? Ono to šlo nějak... zahodit jakoby ta pila a mohl bych si vzít tu golfovou holu, protože on se s ní běhá líp. Aha, tady čeká na chuja. Sekej jako o život, Tommy, jako o život. Tak. Jo, tam zdrhá. Ježíš, a bere mi zrovna ten vozík můj. Nebo co? Ne, počkej, tak to je cajk. Já doufám, že ho mám zabít, že nemám nic jiného. Jo, musím ho zabít určitě. Jo, on se netrefí, Tommy, ty chuju. Kam běžíš? Dobré. Cajk, takže mise je dokončena, dámy a pánové, trošku stylově. A vezmem si golfovou hůl, místo pily. Já nevím proč, ale prostě ji chci. A dá se s ním běhat aspoň rychle. A tak dále. No nic, dámy a pánové, já to asi ukončím, protože už... Já mám pocit, že dvě mise to bude zase takové na těch 20 minut. Já si jdu pro zbraně, doufám, že mi nezmizeli, jestli jo, tak to bude fail. Počkej, já si myslím, že to vezmu jenom když přejedu přes to. A nic, teda já jdu uklízet, vole, jdu to ukončit a v příštím partu teda pořešíme, napište mi schválně, jak to tam je s těma nemovitostma, jestli mi něco psali, že stejně nakoupím všechny, ale mě se to nějak nezdá, jakože tam jsou i ty save-housy a tak. Že bych zmidlil tady ty, ale oni mají myslím jenom debitku sebe.
Jo, takže... Počkej, ještě toto. Takže když tak nakoupíme v příštím partu, máme 200 tisíc, jo? Teda 20 tisíc, takže... Aha, já jsem myslel, že mám 200. Takže fail. No nevadí. Každopádně... Country Club. Ten můžu taky koupit? Ne, to jsou šaty, no. Jo, takže v příštím partu asi pořešíme nějak ty nemovitosti. Uvidíme, jak to teda... Jak to tam je, nebo co? To mi ještě napište. A já to důležuji, díky vám za shlédnutí, lajky, komentáře, odběry a tak dále. A uvidím se u příštího 7. partu. Mějte se a... Čus! Ne? Bacha, ty vole, ten barel. Tam ještě nějaký, vole, sportovec. Ne, ty vole, nechybej s tím vrtulníkem tak dementně. Pak se mi debilní míří. Ježišmarja, další vole. Já to nechci dělat znova, hlavně, protože... Jak jsi to mohl přežít, když ti barel boupl ksichtu? To jsou dneska lidi, vole. Tady je víc takový, já jsem si, že to je jenom jeden barak a čumte na to, vole, to je...